Hezký den, vítejte u sledování magazínu U nás v kraji. Na jihu Čech začalo očkování veřejnosti. Zdravotníci ve všech okresech očkovali první seniory nad 80 let. A v Písku v pátek pokračovala očkování seniorů také proti koronaviru. Do jihočeských škol jde příručka pro slabozraké děti. Díky ní budou vědět, jak se zachovat při mimořádné události. Do očkocentra na Českobudějovickém výstavišti ve čtvrtek dorazili první seniori nad 80 let. Registrační systém pro veřejnost spustil Jihočeský kraj ve středu, krátce potom, co od vlády dorazilo celkem 3,5 tisíce vakcín. Jejich nedostatek je jedinou a zároveň zásadní komplikací, která očkovací strategii na jihu Čech brzdí. První seniori starší 80 let dorazili na očkování sem do Českobudějovického očkocentra úderem čtvrteční 8 hodiny ranní. Očkování veřejnosti se ve stejný čas rozběhlo ve všech jihočeských okresech. Termín na 21. ledna pro oba své prarodiče dostala například Nikola Holubová z Českých Budějovic. My jsme se očkovali, teda registrovali hned ten první den a to bylo šílený. Proto jsme skoro 2 hodiny čekali, než se nám to podaří prokousat se vším tím systémem. Ale včera jsme na Facebooku pan Kuba napsal, že má vakcíny, že přišli do Jihočeského kraje, tak do půl hodiny jsme tam přiběhli a všechno bylo zaregistrované, pohoda to bylo. Už to bylo rychlý. Máte obavy z toho očkování? Ne. Jak jste se registrovala, jak dlouho vám to třeba zabralo? No, registraci mi dělala dcera, protože my doma s manželkou nemáme internet. Jak zašla registrace, tak dopoledne ještě nám volala, že už jsme zaregistrovaní a včera nám volala datumy. Pokud si z registrací nevíte rady, můžete volat na informační linku Jihočeského kraje. Osobně vám poradí i na některém z registračních míst v krajském městě. První očkovací den probíhal bez komplikací. Nejvíce času lidé strávili při vyplňování vstupních dotazníků. I tomu se ale dá podle jihočeského hejtmana do budoucna snadno předejít. Co bude do budoucna důležité, až tady bude třeba 1000 lidí, tak je to předvyplnění toho informovaného souhlasu. To znamená, když sem ti lidé přijdou, tak by bylo ideální, aby už ho měli vytisknutý. Formuláře jsou volně ke stažení na webových stránkách kraje nebo na stránkách všech jihočeských nemocnic. Osobně si je můžete vyzvednout na městem zřizovaných registračních místech, kde vám personál s vyplněním poradí. Samotné očkování pak zabere už jen pár minut. Všichni seniori a jejich doprovod dodržovali stanovené časy, které se měli dostavit do očkovacího centra, takže tady v okamžik zahájení nebyla žádná fronta, jako jste třeba viděli v médiích, co se dělo v pražských nemocnicích. Buď sami nebo za doprovodu rodinných příslušníků se přesunuli k očkování. Prováděli jsme si časový snímek u několika seniorů, jak samostatně chodících, tak i s doprovodem, tak vlastní očkování od okamžiku registrace, to vidíte tamhle u těch přepážek, až po ukončení očkování a posazení do čekárny na 30 minut, kde je povinnost počkat po tom očkování, trvalo od 4 do 8 minut. Jedinou komplikací, která jeho českou očkovací strategii v tuto chvíli brzdí, je už zmiňovaný nedostatek vakcín. S tím zdravotníci z jihu Čech ani vedení kraje bohužel nic nezmůžou. Vše závisí zkrátka na tom, kolik jich vláda a posléze i jednotlivé kraje od společnosti Pfizer dostanou. Já jsem už dlouhodobě upozorňoval pana ministra, že pokud přijde v únoru méně vakcín než v lednu, tak my nebudeme mít možnost přeočkovat všechny ty sestřičky a lékaře z ára, z nemocnic a ještě k tomu vlastně začínat nové očkování prostě seniorů. Takže tohle to bude problém. Já předpokládám, že se to řeší na úrovni vlády Evropské unie. Tohle my neumíme ovlivnit. Ve čtvrtek prošlo českobudějovickým očkem přibližně 200 lidí. Při maximální špičce a dostatečné zásobě vakcín zvládne toto velkokapacitní centrum odbavit až dvojnásobný počet osob zhruba za hodinu. Do konce února by měla očkovací centra vzniknout ve všech jihočeských okresech. Největší nápor lze podle odhadů očekávat v jarních měsících. Petra Říjová, Jihočeská televize. Druhým dnem pokračuje i v Písku očkování veřejnosti proti koronaviru. Do očkovacího centra přicházeli seniori starší 80 let. V pátek tu zdravotníci naočkovali necelých 300 zájemců. S dostatečnými zásobami vakcín by jich ale zvládli mnohem víc. S celorepublikovým nedostatkem očkovací látky se potýkají i zdravotníci v Písecké nemocnici. Zájem o očkování je v celém okresu obrovský. Očkovací centrum se tu díky vyhovujícím podmínkám podařilo zřídit přímo v areálu nemocnice. Lékařů i sester je dostatek a pro navýšení kapacit tedy chybí pouze vakcíny. Aktuálně se to pohybuje kolem 280 lidí za den.
Očkovací centrum v Písku je přitom denně schopné naočkovat zhruba 600 lidí. V největší Špičce počítá až s tisícovkou osob za jediný den. Systém očkování totiž odpovídá velkokapacitnímu zařízení. I tady lidé nejvíce času stráví při registraci. V případě potřeby mohou konzultovat svůj zdravotní stav s lékařem. Samotné očkování už pak zabere jen pár minut. Co říkáte na tu organizaci tady v písecké nemocnici? Já jsem spokojená. Jste už po očkování? Určitě. Jak se cítíte? Výborně. Na Písecku jsou v této chvíli pro očkovaní zdravotníci i klienti domovů pro seniory. V příštím týdnu bude tedy třeba řadu z nich už přeočkovat druhou dávkou. Počítáme s tím, že bychom začali přeočkovávat a možná, že prostě těch dávek bude jenom tolik, že nám to dovolí přeočkovat, ale nebudeme nějakou dobu, asi tak týden, schopni začít očkovat jakoby nové seniory. Ta kartička je vaše, to vyšává. Je tam druhý termín očkování na 12.2. Ale my vám ještě zavoláme a upřesníme, protože budeme nedostatku očkovacích látek, se to může obávat. Vše závisí zkrátka na tom, kolik vakcín vláda a posléze i jednotlivé kraje a okresy od společnosti Pfizer dostanou. Pro urychlení doby strávené přímo v očkovacím centru je dobré, aby seniori přicházeli už s předvyplněným informovaným souhlasem. Formulář je volně ke stažení na webových stránkách kraje nebo na stránkách všech jeho českých nemocnic. V případě jakýchkoliv nejasností se můžete obrátit na bezplatnou informační linku Jihočeského kraje. Jihočeský kraj a Hasičský záchranný sbor Jihočeského kraje společně vdechli život unikátnímu projektu s názvem Jak se zachovat při mimořádné události. O tomto tématu pojednává vydaná příručka, která je určena slabozrakým a nevidomým dětem. Prvopočátek vzniku celého projektu se datuje 7 let zpátky. Tehdy ho vymysleli hasiči z Olomouckého kraje. Z tohoto projektu teď čerpal i Hasičský záchranný sbor v Jihočeském kraji. Výsledkem byl vznik příručky s názvem Jak se zachovat při mimořádné události. Příručka je určena pro žáky slabozraké anebo nevidomé, protože obsahuje Braillovo písmo a je určena žákům celé základní školy nebo střední škol taky. Je možné ho použít v speciálních pedagogických centrech při práci s těmito postiženými, handicapovanými a taky je možnost použít v nějakých těch tyfloservisech nebo v jiných organizacích, nebo používá se taky na pedagogické fakultě Jihočeské univerzity. Jednou z institucí, kam výtisk knihy putoval, je i církevní základní škola v Českých Budějovicích. Za tuto publikaci jsou tady nesmírně vděční. Pokud mají možnost se vlastně seznámit s těmito možnými událostmi a hlavně jak se mají chovat při těchto událostech, tak jim to může vlastně zachránit i život. Knih bylo vytištěno celkem 60. Většina z nich už je rozeslána do jednotlivých institucí. V příručce se nejen handicapované děti dozvědí, jak postupovat, když dojde k různým mimořádným situacím. Ta celová skupina najde především to, jakým způsobem se chovat při různých mimořádných událostech. Jakým způsobem se dovolat na linku tísňového volání, čiže vyžádat si pomoc, nebo jak si zbalit evakuační zavazadlo, na koho se obrátit, co všechno vlastně při mimořádné události má mít, jak třeba při požáru, jak se zachovat. Příručka vznikla ve spolupráci s Jihočeským krajem. Podle hejtmana Martina Kuby je jen dobře, že publikace vznikla i v jižních Čechách a že naši nejmladší zrakově postižení mají možnost se seznámit s tím, jak nejlépe řešit mimořádné situace.